Když jsme před 20 lety začínali, měli jsme jenom dobrý nápad a dvě garáže. A dneska? Dneska už máme garáže 4. Pro naši logistiku jsou klíčové dvě věci. Kolečkový brusle a open car. Vloni jsme navíc zrychlili doručování o 13%. Sundali jsme z bruslí brzdy. A máme dobrou pojistku. Naše sklady, všechno máme pěkně pohromadě díky Heliosu. Naše firma rostla a my jsme do zásobování potřebovali dostat řád. Od té doby, co používáme Helios, máme dokonalý přehled o pohybu našeho zboží na všech pobočkách. A hádejte, kdo aktualizuje náš e-shop. Ne, já to nejsem.